čom? Mě je 94 roky. 94 roku máte, a vy máte kolik? 90. Rovně jak 90. A já 94. A jsou krásné hody tady, že? No, to žádný čom nás nechodí, tam pospuště ty, ale je takový stařenky. Také šikovné. Skali se. Já jsem z Velké. Z Horňáska. My tam takové hody nemáme, tak... Víme, no, na Horňáska je tady šaště. Slováku, pojďte na... A vy jste sestry? Ano. Takové pěkné sestry. A ještě jste měli někoho? Ještě jste měli jednu? Nebo jste byli? Ano, je. Ještě už je 93 měli. Je, tak také poženaný věk, že? Moje maminka 100 roků může. Je. A vy budete mě také 100 roků. No, to neříkají, to mě říkají taky všechny. A jaký je rozdíl mezi týma hodama, když jste byli vy, takové mladé děvčata? Je to stejné, nebo je to jiné? My jsme chodili taky tak nastrojené. Mm-hmm. Ano, taky tak nastrojené, jenom že tenkrát to nebylo nastrojené. Tolik nás nechodilo, jak všichni. Všichni jsou ta jediná spojená dvě dohromady, to že jde obejít. A i tam byli hody tři dny, tak my jsme byli tři dny muziky. A všichni tak nejde. A jste byli stárka? Byli no, pravda, že jsem byla stárka. A i vy? Ano. A koho jste měli za stárka? Jak se jmenoval? Vzpomenete si? Já si pomůžu. Já měla. Já Frantu Kundratového. A ještě žije? Ne. A vy také už vám nežije, stárek? Nežije, tak ne. Ani mě nežije. Aha. Vážení, taky nežije. Mhm. Tak já vám, děvčata, děkuju. Děkuju. A do té stovky vám přeju všechno dobré. Nikde neukazujte. Ale ukážu to celému světu a jdu do Ameriky. Tak všechno dobré. A já jdu na to. Do Ameriky to můžete ukázat, tam vás žádný nezná.